naší operní filmy a dnes uslyšíte slavný duet z opery Pes, nejlepší přítel člověka. Učinkují člověk Miroslav Ondra, pes Aleš Procházka. Šťastný, jak mám tě rád, jsi nejlepší. Můj přítel. Ach já, venečka malá, hladit se nechá. Svým pánem, kterého ráda mám. O, nejlepší teď nápad můj je na procházku jít. Půjdeme, půjdeme spolu tam. Spolu povedlema, jo. Ztrácíš se v mojí procházce, naskáváš na mě. Ani pojď, podáme se aktu.